Televize ho vyvádí Květinová show. V tomto dílu pořadu Květinová show se zaměříme na majestátní cibulovinu se spektakulárními květy a spoustou různých odrůd. Začnu návštěvou farmy, která se na pěstování cibulovin specializuje, abych získala pár odborných rad. Poté vás seznámím s některými technickými aspekty aranžování cibulovin a naučím vás, jak na to. Dnes navštívím společnost Hadejkou, která se na cibuloviny specializuje. Abych se o nich dozvěděla víc, setkala jsem se s Charlesem Barnhornem. Jaké druhy cibulovin pěstujete? Máme zde mnoho různých druhů cibulovin, ale mnoho z těch, o kterých budeme mluvit, jsou cibulovinami pouze v širším významu slova. Skutečnými cibulovinami jsou rostliny jako hyacinty, tulipány nebo narcisy. Mnoho těchto známých druhů pochází z Evropy. Někdy jsou za cibuloviny označovány i rostliny, jako jsou frézie a duhovice, i když to jsou samozřejmě hlíznaté rostliny, jako jsou například jiřiny nebo tuberózy. Pěstujeme tu i mnoho odenkových rostlin, jako jsou kalokvět a tak dále. Zkrátka tu pracujeme se stovkami různých druhů. Pověz mi, jakým způsobem tyto cibule nebo hlízy zajišťují květině výživu. Předpokládám, že je můžeme vyjímat z půdy. Myslím, že z důvodu názornosti bude nejlepší, pokud tuto cibulovinu přeřízneme. Naučíme se tak o ní toho mnohem více. Takže tuto cibuli přeřízneme v polovině. Asi to doma neskoušejte. A nyní můžete uvnitř cibule vidět tyto dvě oblasti, které jsou v podstatě počátečním zárodkem květu. Je to embryo květu. A to je jeden z důvodů, proč cibule po několika týdnech po zasazení vykvete. Ta embrya jsou totiž cibule již vytvořena a vyzrálá. Zde se již nacházejí květy pro následující sezónu. Nyní je důležité pochopit složení každé cibule. Většina této tkáně zde je podzemní listová tkáň, která je zásobárnou živin a která způsobuje, že je cibule tak vitální a je schopna vytvořit nádherné květy. Vidím, že je poměrně vlhká, takže asi zadržuje velké množství vlhkosti. Ano, a proto také většina cibulovin vydrží několik dní bez zalévání. Mají totiž k dispozici tuto vnitřní zásobárnu vody. Zejména amaryllis je obzvláště dobře připraven k tomu, aby vydržel i suchá období a pravděpodobně by vykvetl i bez zalévání. Navzdory tomu, co jsem právě řekl, však doporučujeme rostliny zalévat co nejpravidelněji. V obvyklých případech se cibulnaté a hlíznaté rostliny dělí na dvě sezónní skupiny, tedy letní a zimní. A to vyplývá z toho, odkud tyto rostliny pocházejí. Rostliny, které pocházejí ze západního Kapska, jsou zvyklé růst v zimním období, kdy v západní části země panuje hlavní období dešťů, a v letních obdobích, kdy v této oblasti panuje sucho, odpočívají. Takže na začátku zimy nebo na podzim byste měli vysazovat rostliny, jako jsou narcisy, hyacinty, duhovice, šťavel, piracie, a v opačné sezóně, tedy při výsadbě v srpnu a září, což je počátek léta, budete sázet rostliny, jako jsou amaryly a další rostliny, jako jsou liliochvostce, galtonie, gladioly, begonie a samozřejmě jiřiny. Jiřiny jsou moje absolutní favoritky. Dají se na zahradě sklízet a používat je doma jako řezané květiny. To je pro mě velmi zajímavé, protože si jako aranžérka květin mohu na zahradě vysadit cibuli nebo hlízu, sklízet z ní květiny a používat je doma. A speciálně u amaryllisu, který vyroste v zahradě, jen uřízneš stonek, vezmeš ho dovnitř a umístíš ho do vody? Přesně tak. Amaryllis je nejlepší na zahradě řezat ve chvíli, kdy začne být skrz pupen zřetelná barva květu. Ve chvíli, kdy vnější lístky květu začnou praskat a otvírat se. To je ten správný čas? Ano, stonek odřízneš celkem nízko. Listy je třeba nechat nedotčené, protože budou cibuli dál vyživovat. A potom květinu přenést dovnitř a samozřejmě ji hned vložit do vody. Vím, že se amaryly prodávají v různých barvách a některé z nich jsou dokonce žíhané. Jakým způsobem se to dělá? Máte nad tím kontrolu? Samozřejmě to přesně řídíme a je to skutečně fascinující proces. V divoké přírodě roste 86 druhů amarylů a původně byly před několika stylety k množení zvoleny pouze dva z těchto druhů. A z těch pochází velké množství hybridů a odrůd, které známe v dnešní době. Náš šlechtitelský program je velmi sofistikovaný a velmi mnoho času trávíme vzájemným křížením různých odrůd a druhů.
abychom je vyzkoušeli a získali všechny nové barvy a barevné kombinace, které pak máme v naší nabídce. Jakmile tímto způsobem získáme dobrou nebo vynikající odrůdu, rozmnožíme ji klonováním, aby byla produkce konzistentní. Což zajišťuje, že můžete stejnou odrůdu kupovat několik let a můžete od ní očekávat velmi specifické zbarvení i tvar. Které z řezaných cibulovitých a hlízovitých rostlin jsou ideální pro použití v květinových aranžmá? K dispozici máte mnoho různých druhů. A s cibulovitými nebo hlíznatými rostlinami použitými ve formě řezaných květin můžete být skutečně kreativní. Mezi hlavní favority samozřejmě patří tuberózy nebo frézie, které krásně voní. Taktéž mohou být použity hyacinty, které jsou sice poněkud kratší, ale do některých kompozic se skvěle hodí. A samozřejmě lilie, které jsou jedněmi z nejlepších řezaných květin vůbec. A jejich cibule jsou skvěle přizpůsobeny pěstování v zahradách. Když řežete stonek rostliny, kterou chcete přenést domů, a platí to zejména u lilií, měli byste stonek odříznout přibližně 10 až 15 cm od země, abyste rostlině ponechali nějakou zelenou hmotu, která jí po zbytek sezóny zajistí potřebnou fotosyntézu. Může někdo jako já zasadit cibule tulipánů do půdy, nechat je vyrůst a poté je použít při mé práci v květinových aranžmá? Samozřejmě, a navíc je to skvělý nápad. Žijeme v mírném pásmu a naše zimní období není až tak chladné, jako to má většina tulipánů ráda. Takže nejlepším způsobem pěstování tulipánů u vás doma je použití ošetřených tulipánů. Jedná se o tulipány, kterým byla zima vytvořena uměle v chladicích boxech, a když je obdržíte, myslí si, že je jaro, i když na vaší zahradě panuje zima. Jak vidno, cibulovité a hlíznaté květiny jsou univerzální a nepoužít je na květinová aranžmá by byl hřích. Za chvíli se s vámi podělím o některé technické aspekty a ukážu vám, jak vytvořit dvě atraktivní květinová aranžmá. Květinová show. Dnes se soustředíme na cibulovité a hlízovité rostliny. Dostala jsem odborné rady týkající se jejich růstu a nyní vám dám pár tipů, které se vám při práci s nimi budou hodit. Práce s cibulovitými a hlíznatými květinami je velmi vzrušující. Existuje tolik různých věcí, které s nimi můžete udělat. Pro aranžmá, které dnes vytvoříme, preferuji použití hnědých cibulí, které namísto do substrátu vložíme do vody. Některé z těch, které máme k dispozici, jsou hlízy mečíků. Fascinující na nich je, že mají žlutou barvu. Na základě toho poznáme, že jejich květ bude mít taktéž žlutou barvu. Krásné a kulaté cibule amarilů a toto jsou hlízy jiřinek. Častým omylem je to, že lidé oddělí jednotlivé hlízy a myslí si, že tak získají více nádherných květů, ale není tomu tak. Hlízy vyživují celý systém společně, takže květina čerpá živiny ze všech. Takže jakým způsobem cibuli nebo hlízu vyjmu a jak ji použiji? Nejdříve ji tedy vyjmete z půdy na zahradě nebo z takového květináče, a to tím způsobem, že ji z jejího květináče nebo půdy takhle jemně vykroutíte a odstraníte substrát. Předtím, než ji umístíte do vody, se z ní pokuste odstranit co nejvíce substrátu. Chcete, aby bylo vše hezké a čisté. Následně ji ponořte do vody, kterou mám já v tomto plechovém kbelíku. Můžete si všimnout, že kořeny mají téměř bílou barvu, což je to, co chcete. Oloupejte co nejvíce vnějších slupek a jakmile bude cibule pečlivě očištěná, odstraňte všechny tyto malé kousky nečistot, které jsou zamotané v kořenech, protože nechcete, aby se dostaly do vody ve vašem aranžmá a způsobily její zakalení. Jakmile jste s čistotou spokojeni, vezměte malý ostrý nůž a oloupejte s ním vnější vrstvu cibule. Důvod, proč tuto vrstvu odstraňuji, spočívá v tom, že si přeji, aby byla vidět krásná bílá barva cibule. Toto aranžmá bude ve skleněné váze a bude se jednat celkem o minimalistickou a moderní kompozici, takže potřebujeme trochu vitality a čerstvého vzhledu.
Nyní vypadá mnohem více jako čerstvá cibule, což bylo i naším záměrem. Je zbavena substrátu, vypadá přirozeně a použijeme ji ve skleněné nádobě, kde hladkost a textura skla v ideální kombinaci s nádhernou čerstvostí této cibule propůjčí našemu aranžmá atraktivní vzhled. Amaryly jsou úžasné. Podívejte se na tuto nádhernou kombinaci růžové a bílé. Už jsem ho očistila, zbavila hnědých slupek a pečlivě vyčistila kořeny. Další věcí, na kterou bychom neměli zapomenout, je odstranění povadlých listů. Především v horní části stonku. Pryč s nimi. A nyní udělám to, že jej vložím do této nádherné vázy. Dobrým nápadem je změřit si, jak hluboko chceme, aby se ve váze nacházel. K jeho nadzvednutí použijeme tyto skleněné oblázky, které ladí s jeho květem. Květ by se měl nacházet nad vázou. Takže když ho držím ve výšce, ve které si ho přeji mít, což je asi zde, musím vázu vyplnit oblázky do přibližně této úrovně. Vodu naliju dovnitř už teď, protože jakmile bude rostlina na svém místě, bude její nalévání obtížnější. Při aranžování za použití cibulí s volně položenými kořeny namísto cibulí s kořeny v substrátu by se vody nemělo dávat příliš. Takže ji nalijte tolik, aby její hladina dosahovala těsně nad povrch oblázků. A poté můžete vzít váš krásný amaryllis a dát do vázy. A je to. Kořeny jsou rozprostřeny ve vodě, takže jedno aranžmá máme hotové, je nádherné. Květy jen tak spočívají na vrchní části vázy. Nyní můžeme udělat to samé v menším měřítku a použít ještě nerozkvetlý amaryllis. Je to více vzrušující, protože vám to poskytne radost z pozorování jeho rozkvětu. Takže naprosto stejným způsobem umístíme nějaké oblázky na dno této malé vázy pro podepření stonku amaryllisu. Uděláme malou prohlubeň a můžeme to vyzkoušet. Líbí se mi to. Nyní bychom měli přidat nějaké oblázky, protože jak vidíte, když rostlinu pustím, začne padat. Takže pojďme přidat nějaké další oblázky, které kořeny uchytí. No vida, už stojí. A teď vodu. A opět ne moc vysoko. Voda by neměla cibuli zatopit. A nyní pozvěte nějaké přátele a pochlubte se jim vaším skvělým aranžmá z cibulovin. Za chvíli vás naučím, jak vytvořit květinové aranžmá s cibulovinami za pomocí aranžovací pěny a velkého talíře. Květinová show. Ukážu vám, co udělat s darovanou kyticí a jakou zvolit vázu, aby vydržela co nejdéle. Probereme aranžování květin pro zvláštní příležitosti. Je to trochu nimravá práce a zabere hodně času, ale výsledek pak stojí za to. Myslím, že teď už víte všechno, co potřebujete. Květinová show. Každý všední den v 15.30 na televizi Hobby. V dnešní epizodě se soustředíme na cibuloviny. Hypnotizována jejich květy jsem navštívila specializovanou farmu, abych se o nich dozvěděla víc. Poté jsem vás seznámila s některými aspekty jejich použití v aranžmá a ukázala vám, jak vytvořit kompozici ve váze.
Nyní vás naučím, jak vytvořit aranžmá na mělkém talíři pomocí pěny. Takže pojďme z těchto nádherných cibulí vytvořit úplně odlišné aranžmá. Budete potřebovat aranžovací pěnu a talíř, který si zvolíte, hezký mělký talíř oválného nebo kulatého tvaru a přibližně 6 nebo 7 květinových cibulí rozdílné výšky a různé délky, což toto aranžmá trochu ozvláštní. Takže zde mám připravený krásný mech a použijeme i tyto malé rozkošné šišky. Nejdřív se přesvědčíme, zda se aranžovací pěna nachází přesně ve středu talíře a že na vnějších stranách nám zbyde dostatek místa. Představte si, že zde umisťujete cibule. Takže toto je malý blok aranžovací pěny, tak jak je prodáván, a jeho rozměr je perfektní. Jedinou věc, kterou s ním uděláme, bude seříznutí těchto hran. Takže na vrchní straně bloku nebudete mít pravoúhlé rohy. Důvod, proč jsem to udělala, je vyvážení. Ukážu vám to později, jakmile začnu umisťovat menší a větší cibule. Všimněte si, že jsem zcela neočistila všechny cibule. Je to z důvodu zajištění rozmanitosti a gradace. Budeme totiž míchat styly a uvidíte, že to kompozici dodá zajímavý výraz. Pro začátek zvolíme cibuli, která je nejvyšší, a umístíme ji a připevníme na správné místo za pomoci drátu pro aranžování květin, a to o průměru žádná celá 7 nebo žádná celá 9 mm. Drát provlečete tělem cibule. Přeštípněte ho v polovině, takže získáte dva kusy drátu o délce přibližně 12 cm. Pro začátek vezměte váš největší amaryllis, zapíchněte drát do jeho cibule a zasuňte jej poměrně hluboko dovnitř a poté tento konec drátu ohněte směrem dopředu. A stejně to udělejte i na druhé straně. Díky těm malým kouskům drátu budete moci cibuli ukotvit. Následně je tedy můžeme zatlačit do pěny. Hezky nízko. Nyní budu pokračovat v umisťování cibulí v různých vzdálenostech, přičemž budu vytvářet výškové přechody. Jakmile přijde čas na umístění cibulí na vrchní stranu pěny, dráty umístíme trochu odlišným způsobem a zapíchneme je do spodní části cibule. A zastřihneme jejich konce, aby nebyly příliš dlouhé a neprošly celou pěnou a nenarazily do talíře. Budou nám tu pěkně držet. Tahle cibule je poslední. Opět použiju dráty a umístím ji na to nejvhodnější místo, které se, myslím, nachází zde. A nyní začnou květní pupeny explodovat a otvírat se, protože v cibuli je dostatečné množství živin pro pokračování v růstu. Nachází se zde mnoho volných míst, které zaplním pomocí kousků mechu a taktéž několika šiškami. Šišky mají stejnou barvu, takže je můžete jen tak náhodně rozmístit. A teď už nám nezbývá, než čekat, až všechno krásně bíle rozkvete.
Nezapomeňte přidat trochu vody na dno talíře, aby mohly kořeny získat nějakou dodatečnou vlhkost. A je to kousek přírody na talíři a něco vytříbeného pro slavnostní příležitosti. Nyní, když jste se dozvěděli něco o cibulovinách, můžete je klidně pěstovat a použít v aranžmá. Pro televizi Hobby české znění vyrobila SNP Sales House SRO 2018.